což takhle knihu z Arga. Tak, když v Argu vyšly před pár lety knížky o filmu, jak vznikl film a jak se dělá film, které jsem dělala s přáteli, tak za mnou přišla moje spolužečka z gymnázia Lucie, která měla nápad napsat také knížku o televizi. Na začátku jsem se tím nápadem vůbec nebyla jista. Říkala jsem si, televize je staré médium, už se na ní málo kdo dívá. Pak jsem si uvědomila, že to je nesmysl. Televize je velmi živé médium, médium, které zajímá děti i dospělé. A hlavně knížka o televizi pro děti tady nevyšla desítky let. Díky Argu a pětičlennému senzačnímu týmu se podařilo vydat knížku Co byla a co je televize. Je to knížka nejen pro děti, ale i pro dospělé, protože vlastně spoustu lidí ani neví, jakým způsobem televize technologicky funguje. Knížka se to snaží popsat formou pro děti, porozumí tomu jednak děti, ale i dospělí a najdou tam i kapitoly o historii televize nejen v zahraničí, ve světě, ale i u nás, jakým pionýrským způsobem se začínalo v 50. letech vysílat u nás. Ale jsou tam i kapitoly o budoucnosti televize, o tom, jakým způsobem zasahuje nás všechny dnes díky novým technologiím. V podstatě se na ní mohou dívat všichni, i když doma tu bedínku, tak jak ji všichni známe, nemají. Když jsem byl malý, tak jsem měl hrozně rád knížky o televizích a tak jsem strašně rád, že jsem mohl takovouhle pěknou knížku dneska udělat s Luckou a s Terkou. V té knížce je krom krásného textu a historie od mechanické po současnou televizi také krásná řada pokusů. Například mechanický televizor nebo mechanický telefon. A tyhle ty všechny věci na vás čekají. Budu rád, když si tu knížku koupíte a s vašimi dětmi si postavíte nějaký pěkný přístroj. Knihu najdete na kosmas.cz.